Jak se mi to seklo. No, uvidíme. Takže dál tady mám hlínu 4. Škody. Aspoň jedna kostička byla nad vodou. Ale ne. Co tamhle? Tam by mohlo být něco. Co na to říká rochu obrazovky? Zatím nic. Tam stejně už v životě nedojedu kolejema. Tam určitě něco bude. Tady něco bude. Tady bude takhle kopec. Určitě džungle, kterou pořád hledám. A nebo, ku podivu, to bude břízový les pro změnu. Otoč se. Co tam je za tu tečku v rohu? Jaká tečka? Já chci vidět, co tam je aspoň. Jo. Něco tam je. Není to náhodou můj domov. Jsou buď bambusy, anebo kaktusy. Tam se budu muset jít podívat. Co je tohleto? Se tady zkusím vykoupat. Ači pod tou vodou není nic vidět. No, dobrý. Takže hele, ještě mám tady šutry, takže ještě to nastavím šutrama, abych viděl víc. Využiju všechny prostředky. Kouknu rohem. Ale to nejsou kaktusy. A vypadá to nějaký malý. Takže zase nic asi. No, aspoň co. Cukání rovná se generování. Plešatý ostrov. Bez stromů. Tak co tady mám ještě? Dřevo. Tím bych mohl pokračovat taky. Ale tohle mi tady zabírá místo. Tak. 37 dřeva. 37 kostiček bych mohl. To by mi nepomohlo. Takže teďka vyplejtám všechny koleje. A svezu se zpátky, ale nejdřív se tady asi vyspím někde, protože to bych nepřežil. Ale zase by to bylo zajímavé. To zase jo. Já nemám už... Tak použiju dřevo. Tady na ten poslední most se použije všechno. Písek, teda pískovec, hlína, kámen, dřevo.
poslední zásoba. Už mi stejně docházejí i tady ty elektrické koleje. Takže můžu dávat i častěji, ale to už stejně nevyplýtvám. To už je zbytečný, skoro úplně. Raz, dva, tři, čtyři. Tak. Tři koleje mi zbyly. No jo. Takže já to udělám takhle. Abych měl bezpečnou cestu domů. Jsem na to zvědavý. Ne. Sakra, to jsem tady měl nechat. A jedem. Teď nic zlýho by mě teoreticky nemělo potkat. Jeď. A měl by mě potkat achievement, neboli ocenění za tu snahu. Už jsem to snad postavil dost daleko. Tak blbá ovce. Já tam vyvraždím, já je musím vyvraždit, protože mě budou posílat zpátky. Tak, stálo vám to za to. Vidíte, slyšíte kravál, máte uhnout, ne? A teď abych jel znova. Oh, jo. Zpátky na start. Tak, jeď, rychle. Seberou podlahu klidně. Tak. Tak teď. Meč do ruky, kdyby nějaká ovce zase chtěla páchat sebevraždu na kolejích. To usnadnil. Tak, tady si skvědu. Menší vyhlídka. Láva, tam bude určitě diamantů. To snad není pravda. No a nemůžu nějak zastavit. No jinak.
Ať je tam. No, třeba se mi to bude počítat. A co s tou ovcí udělám? Musím ji nějak rychle skolit. Ona si stoupne před vjezd do tunelu. Naschvál. A jsem mi to viděl na očích. Teďka si s ní poradím. Ha! Co je? Překáží i mrtvá. Tak. Asi se mi to nebude počítat kvůli tomu, že jsem couval. Budu muset jít znova. To už musí být, kdyby nechtěli 1000 kostek. A pak zjistím, že to má být, já nevím, co. 1000 kostek rovně třeba. Snad ne. Koubelbos by tam nedali snad. No pořád nevytěžený železo, který asi už nikdy nevytěžím. Bych se tak maximálně mohl vydat na nějaký průzkum prostě někam, kde jsem nebyl. Našel třeba něco novýho. Něco jinýho než břízový les. A smrkový les a ještě poušť. Jsem taky moc nenašel, jenom dvě asi. A aspoň džungli. Vysněná džungle, to už prostě neuvidím nikdy. Ocenění už by mohlo pomalu nabíhat. Ho nedostanu, tak nebudu vědět, jestli je to tou ovcí nebo ne. A budu to muset jet znova a pak zjistím, že to tím nebylo. No oni mi to nedají. Teď objedu celou země kouli a nic. Nechtějte, abych ty kostičky spočítal a dokázal, že to tím není. Vidím svoje obydlí. Funguje to vůbec. Je to možný. Je to to možný. Kilometr od místa, kde si začal. Tady začnu a budu cestovat 1 kilometr. Tak 1000 kostiček a nebo 1 kilometr od místa. Nebo 1000 kostiček od místa. To je taky popis tohleto. Kde to je? F3. 1000 kostiček odsaď. To znamená, že bych třeba
X je 252. A bych potřeboval odjet na 1252. A nebo je tady můžu je takhle, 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 takhle. Počítá se to taky. To mi nikdo neřekne. No, co teď? Co teď? To teda nevím. Dvě věci. Vlastně jedna. Můžu jít maximálně do té díry, co jsem tam našel. Nakoutat nějaký zlato a železo. Pět zlato, to je na prd. A až to budu mít, postavit další koleje a postavit zase další kus. Jinak nevím. Jinak prostě nevím. Vajíčka stejně nechám, třeba je budu, nebudu je na nic potřebovat, všechny vyházím. Co tady mám něco, co bych si vzal s sebou, co moje brnění a blí. No, tady není, jo, tuhle vlnu. Já postel mám. Tohle si vemu. No. Tak nezbývá nic, než se na to vrhnout. Ještě tenhle díl se tady uklidím. S ní stejně nic neumím. Akorát jílový kostky, no. Když jsem si začal vylepšovat barák. Uhlí taky už jako nic moc. A mohl bych si tady nechat vypálit, aspoň když jsem říkal, že to dělat nebudu. No, tak co jinýho, no. Jídlo. To tady? Tady jsou zbraně. Syrový kuře. To mi tady akorát zabírá místo. Teď se mu polovinu ještě tohohle. Teď nevím, co dává víc, jestli steak, anebo tohle, myslím, že steak. S tím jsem spokojený. Tak si toho vemu víc, tak a jdu. Jdu spát. No a zastavím tam u toho, jenže já nevím, jak tam zastavím, ani nevím, kde to je. To byla ta velká díra. Ty bych se ještě podíval dneska. Co to melouniště. To mě. Bombardování. Ha! Mikroslepice. Hlava větší než tělo. A druhá. Tak. Slepice jsem tady úspěšně rozmnožil. Oni zase emigrujou, já to vím. Ale to už je jejich boj. Tak a zase vyvozejků. S bohem domové. Ten strom je pěkně hnusný. Musím pokácet a postavit nějaký jiný. Zasadit. Takže řekněme, že já jsem minus 200 jsem začal. 200, 200 a 60. 260 minus 200. A někde skončím, ale teďka nepojedu až na konec. A 200, to se lehko pamatuje.
60 jako hodina, má 60 minut a minus 200 jako pak toho prvního. Tak, jenom zapamatovat si 200 a je to. Takže už jsem ujel 200 kostiček. Za to může ta ovce. Tímhle směrem taky 200. Takže 300. To by mělo být dohromady 600. To už by bylo nad polovinu. Já se zase blížím. Tady se vzdaluju, tak je to dobré. Do mínusu je to dobré. Do X je to blbý. Zase vracím. Jestli jsem se obloukem zase vrátil zpátky. A to i mělo být jedno. Hleda, že by se to počítalo jinak. Že musím být 1000 kostiček od místa. A ne ujet 1000 kostiček od místa. Byla ta děura? Myslím, že jo. Teď budu muset vystoupit. Ne, já chci vystoupit. Ne, to ne. Tady to chci. Počkat. To ještě nejsem tam, kde chci být, ne. Tím jednoduše. Půjdu takhle sem a tady se podívám a je to tady. Jo, takže teď se tady hezky vesele zavraždím. Ježišmarja. Vypadá to temně. Jako obvykle takhle temně. Jeskyně. Vypadá. Železo na kole. Budu sbírat do smrti. Tady někdo chrochtá v mý hlavě. Co mi ale vůbec nelíbí. Že to někam vede. Který nešošil zbytečně. Láva. Zomba mě štve. Hele. Co jsem to tam viděl? Vozejku si vemu nějaký šutry, abych se tady mohl sešutrovat dolů.
Cože, je to tady zavřený? Půjdu tudy. Aha. To jsem došel daleko. Takže musím tudy. A hele, koleje. Mě ani nenapadlo. Železo, koleje, tak se mi to líbí. A ty koleje jsem ale sbíral nějak. Čím jsem je sbíral? Krumpáčem. Nebo vodou, no, ale tady plejtovat vodu. Ty se spláchnu tady ty pochodně, že jo. A krumpáče zase na to škoda. Plejtovat, to bych chtěl nějaký obyčejný. Ten samozřejmě nemám. Tak si s ním tady nakopu aspoň nějaký uhlí. Ať vidím, jak to s ním pořádně jde. O, tady ho je. Všechno. Zdá se, že jo. To tady zadělám, jinak se tady přestanu orientovat v tom. Tak, tady ještě máme něco. Tak, je tady nějaký podezřelý ticho. Teď se tam někdo vylítne. Co pak to tam máme? To dám radši takhle. Pochodeň. A to se tam rovnou podívám. Další chodby. Tady jsem koleje. Vodu tady ucpu někde. Tak. A rovnou mi to vynese nějaký uhlí. Už mám hodně. Počkat, jsem se chtěl jít, jo, tak tady si dám nějaký znamení. A druhý znamení znamená, že potřebuju další, tak dobrý, další světlo. Železo, jenom dvě, jo. Mělo smysl ani vytahovat krumpáč z kapsy. Aha, tak tady už jsem byl. Takže tudy, tudy. Tudy ne. Odbouku
pochodeň. Prde jeden. Tady jsem nebyl, tamhle jsem nebyl a tady jsem byl. Jo, tudy jsem přišel. Takže teď to vemu tamhle, poznám, že jsem tam nebyl, protože tam jsou koleje. Takže to vemu tudy. Aha. Tak tady nic. Takže to vemu kolejema. Moc pomalý tohleto. No, zadarmo. No, to je všechno. No nic moc teda. Ale dobrý. Nestěžuju si. Takže já potřebuji ještě níž. Ježišmarja, jsem se na ní podíval. Já si udělám takhle. Není tady nikde. A to tak nemyslel. Skopu normálně, mám se normálně skopat, a on pak nevylezu. To asi nevadí. Creeper, já jsem tě viděl. Ty taky. Někdo chrochtal se. Ne, nahoře. Nebo to byla hvězda. Ohlím se. Raduješ, co? No. Tak to bychom měli vyčištěno. To tady trošku pozbírám. Ona mě třeba neutočil. Máme mě děsit. Hele, nechte toho chrochtání. Já si tady v klidu vemu železo. Říkám, že si vemu železo. Tak mi odejte tak. Pak se podrbu na hlavě. Pak jsem se chtěl podívat tamhle. Honem, než se tady něco stane. Tohle jsem objevil čirou náhodou. No, tomu říkám jiný těžení. Kameným pořád, ale vystačil jsem si s ním. No, ale teď mě to nějak odvedlo od mýho původního plánu. Tamhle jsem chtěl.
Jo. Tohle nikam nevede, to už vidím. Přesně tak. Tady jsou furt takový prapodivný zvuky, radši to vemu sem. Je, ono to někam vede. Tamhle je něčí zelená hlava. Či pak to asi je. Vystrčí. Tě pohladím šípem. A tam je další. No sakra, tak co to je tohleto? Byl nechte mě. Co to tam děje? Vychází slunce nebo co? Podívat. Jestli to bude jenom takový normální efekt. Kde se tady bere? Oh, diamanty. Kostlivec tady někde. Ne, ne, odbouchni mi diamanty. Jo. No, mohl bych si je vykopat někde tím, co nemám pořád. Tady bych je skoro i našel. Mám se tady nechat. Si tady asi nechám. Tak já to budu muset hrát, no. Přece tady nebudu nechávat diamanty jenom proto, abych to potom nehrál. Tuhle díru najdu vždycky a spadnout do ní umím taky. Tak jo. Co tady zase za vodopády tohleto? Počkat, to jsem už tak nízko. No jo, jsem. Chcete říct, že tamhle je už venek. Ne, to je voda. Co to je, sakra? Ne, to je nějaký divný. Vypadá to jako voda. To je jediná se takhle hýbe, ne? No nic.
Ježiš, co to je zase za komplex, jdu tou nejmenší cestou radši. Ona se spojuje samozřejmě a to mě pak zmátne, takže to tady zazdím radši. Tak. Mnohem lepší. Půjdu sem. Jsem tohleto železo. Zombíci mě nemůžou vyděsit. To si ještě takhle zazdím. Teďka ještě bych potřeboval... tohle. Z toho vyrobit louče. Odsaď už se nikdy nevrátím. Je to jasný. Kostě. Ne, ty mě nevidíš. Ale nezajímáš mě. Tady je někde Enderman. Tady pořád žvatlá roucha. Nebude slepý, když jsem tak dlouho jdu. Jestli nakonec spadnu do lávy. Kýbl mám, tak je to dobrý, ale... znamená, že nemůžu umřít. A tohle to takhle označím, jako že je to na prd tam jít. Jsem si na ten krumpáč měl dát ještě nezničitelnost. Mám plno. Tak. Tak co se děje tady? Tamhle někdo. Ježíši Maria, on ho kraje netopír. Pryč. Když tady toho je, těch chodeb a všeho všude. Tady musím trochu vyčistit a hele. Za druhý mám hlad. Za druhý mám plno. A to je všechno. No, tak já můžu jít tam, tam a tam. Půjdu sem, tady aspoň zlato, na který nedošáhnu, ale... tak rychlý to zase není. No. Tak dolů zatím nepůjdu. Tamhle to zlato si můžu vzít jindy. No jasně. No. Všude podlaha normální. A jedině tam, kde je železo, tam postavím louč. To dejte.
naplno, že jo, samozřejmě. Tak, kam pak to vede? Doufám, že tady nenajdu další diamanty, který už bych si musel vykopat, protože k ním bych se v životě nedostal. Takže vlastně mi to nevadí a mohl bych je najít. Takže ať je najdu. No, nejdřív si to prozkoumnu tady. Co je, abych se mohl podívat. Nejdřív si jenom tohle. Jinak nic, tam je nějaký takový skoro jako chodba. A nebo taky ne. A jo. A tamhle je voda nad náma. Jo, přesně tady. A můžu se po ní svíst. Haha. Tady dám takhle to, že jsem tady byl. A on to někam vede. Než to steče. Ježiš, tady je to. Jo, tady jsem nebyl vlastně. Já jsem byl jenom tam nahoře. Jo, jasný. Kolik mám uhlí? To se hodí vždycky, když takhle hezky rychle kopat. Tak samozřejmě nejde vzít, jako vždy. Tak, to bychom měli. Tady to vypadá, že tady budu rychlejš hotovej. Takhle rozsvítím. Dívám se, jestli tady nebude nějaký diamant. Jakože není. Takže vesele jdu dál. Tak, tahle cesta. Tohle se tady vzalo kde? Já tady asi uhořel. Ten Jouda. Tam nejdu. Ale tamhle to bych si mohl vzít a na to kašlu. A tady spadnout to rozhodně nechci. A slyším kostlivce, který mě tam sestřelí. A nebo se mi to zdálo. Ta láva zní podobně jako kostlivec. Když chrastí kostěma. Kostma. No, rozhodně tam asi nepůjdu. A nebo to udělám vychytaně. Teď už tam veselý můžu. Uja. Tak co? Nic, žádný diamant. Radši si tady udělám cestu nahoru. Bude strašně složitý, hotovo. Ještě se tady rozsvítím. Co tam mamlas. Tak. A tohle bude chvíli trvat, než sem dojedu, tak. Ono to asi někam vede, doufám, že někam. Kudy bych sem přišel stejně. A nebo že by to bylo slepý, to by bylo ještě lepší.
to slepý, ale nade mnou je ten štěrk. To by bylo zajímavý prokopnout. Aha, ono je tam voda, tak to by nebylo zajímavý. Toto střihnu zpátky. A je tady ten kostlivec někde. Já moc dobře vím, co to je. Co to je? Ne. Něco samo chodilo. Fuj. Fuj. Kostlivec mě tam nějak přitahoval. Fuj, tady bylo. Už jsem se viděl v lávě, už jsem hledal kýbl. Tohle je hrozně děsící den. Furt mě něco děsí. A když už tady nikdo není, kdo by mě vyděsil, tak mě vyděsí ovládání. Ježišmarja. Hele. Že vy byste chtěli, abych na to stoupnul, kopnul pod sebe a zaučil do lávy. No, známe takovýhle triky. Takže já musím jedině zpátky. A tamhle jsem nebyl. Bezpečně. Škoda, že ten důl nebyl větší, že jsem tam nenabral víc kolejí. Je daleko lepší je takhle nabírat, než vyrábět. I když je vyrobím, tak jich mám hned hromadu. No. Taky nejšpatný, akorát to musím vyrábět a vypalovat. Tak nevidím, no je to železo. Jsem si říkal, že to vypadá divně. No to ne teda, co tady zahodím? Musel jsem zahodit nic. Támhle uhlí, takže tohle zadělám. Pam, pam. Zase ty. Zase mezi oči. To je za triky tohleto. Jau. Co? Jo, tamhle. Zmizel z dohledu nějak, nebo umřel. To většinou bývá, když někdo umře, tak zmizí z dohledu. Tak. Co to je zase za past tohleto? Když na mě někdo skáče tamhle za krk. Ne, já vám věřit nebudu. No, to je mnohem lepší tohle. Kulový. No. Tohle uhlí tady asi nechám. Zase nemusím brát všechno všude. Chci se nějak dostat tamhle. Zase tady vykostím. To můžu najít. Tak se to ani vykostit nemůže. Tak. Co je to za luk? Se
někdo koupe. Co je to za luk, to asi nezjistím, protože musím dohodit 10 hlíny a seberu kost. A luk je na prd. Já si omlu se hlínu a jdu dál. No tohle si vemu, když je to tady takhle hezky připravený. Označit zase. Aby mě to nelákalo. No, podívám se sem. Doufám, nikam nepovede. Tak zase to tady označím. Musím dolů. Teď tam, anebo... nebo jinam. Že bych to ještě prozkoumal. A ne. Fuj. Musí mě tak děsit. Ale neštuj mě, nebo těsej mu taky lukem. Já to taky umím. Nedostaneš, prosím tě, přes tu vodu. No ještě pavouk, všichni to na mě zkuste. Chechtal se, až se dochechtal. No tak dobře, no, tak když jste chtěli, abych tam šel, tak já tam půjdu. No, plejtovat to se nemusím. Když ono to fakt někam vede. Je moc komplikovaný, musím nejdřív tam zpátky. Teď si to musím označit, až se budu vracet. Tohle ne. Tak, nejdřív jsem chtěl podívat se tady. Asi jaký nebude nejlepší. Myslím, teče tam dolů, jak jsem nechtěl. Líst okolo lávy nahoru. Tak, tohle taky zazdím. Jde to docela dobře. Dost železa, jedno zlato, no to. A já ho moc nepotřebuju zase. To je tak strašný. Skoro vypadalo jako diamanty. Ale je to obyčejný shooter. Tak tohle bychom měli. Tam nemusím, respektive to zazdím, abych viděl, že tam to je slepý. Tam taky nejdu, takže je dobrý, zpátky. A hele. Se nemá místo. Jdu sem.
se to někam rozlejzalo. Si beč. Ještě někdo. No s lopatou. Moc ti to nevyšlo. Takže kam teď? Ojojojojoj, pojď sem. Nikam to nevede, a co ta voda, kde se tady bere? Tam nevede. Tohle je tady takhle obcházecí dokola. To nemám rád, obcházecí věci dokola. Jsem zvědavý, kde kdy vylezu, jestli vůbec někdy. Tam máme železo. Tohle bude slepý, to projdu. No jo. Tam se ještě podívám do toho podzemí. Dvě železa, tohle mě chce nalákat do lávy. Generujeme se. Nějaký ticho. Ne, přátelé, jak se začali bát. Se plno, takže zahodím vlákno šutry. Tak to bych si tady myslel, že je to nějaký vstup do podzemí, tak. No jo, už je tady zombák. Někde. Musím to tady zazdít. Tak. Zombo, já už jdu. Slepý, že jo? Zombáci mají většinou ve zvyku žít ve slepých chodbách. No, to uhlí asi už nechám na pokoji. Už mám půlku krumpáče. Mám ho, že nevím, co s ním. Tady jsem šel, šel jsem sem. Jsem říkal, že to bude slepý. Taky, že je. Co to zombové tady? Že bych si je šel objevit? Ježišmarja. Nevidím.
nejsou zombové, ale už je mám přímo v hlavě. Ježišmarja, další. No tak, vestám. To vypadá jako oceán. Radši ne, radši na vzduch. To znamená, že tam zomba nebude, tam bude někde. Pode mnou. Bude. Takhle tady vůbec stavím. No jo. Tam prostě skočím a takhle to pořeším. Pojďte, pojďte. Ty taky. Tady jich je. Ale já se jich nebojím. Já si tady hezky vemu zlato. Vlastně 4 endermeni. Co děláš? Teď jsem ti nic nedělal. No neskoušíte mě zabít. Zase tohle. Takže ty jsi tady něco zkoušel, jo? Ale tvůj kámoš. A ty ještě jeden. Takový dojem, že jsem tady někdy někoho zahlíd. A je klid. Jako došli úplně, jo. Začínám mít nedostatek dřeva. Sokro. Železo, to se hodí vždy. Už tady zase něco chrochtí. Ještě něco tady šoupe nohama. Já už se v životě nevrátím. Se nevrátím ani tam, kam jsem se chtěl vrátit, do těch předchozích těch. Hmm,
jeskyní. Jo, diamanty. A vesele si je můžu vzít, protože se sem nikdy nedokážu vrátit. Co tady šmajdá? Oh. Tak to si vemu. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. No, to si nechám líbit. Doufám, že to nezakončím pobytem v lávě. Toho modrýho. 52, to bych ještě něco pobral. Tamhle je železo, ale tam rozhodně nepolezu. Ještě 4. Jo. Ne, najít se chci. No, takže. To vypadá, že jsem došel. Nedošel. Tady slepá chodba neexistuje skoro. Stejně nějak vykostkuju. Vykostím se nahoru. To jsem tady nebyl. Kouknu se, co je tamhle nahoře. Doufám, že tam nic není. Jo, nic tady není. Tudy. Železo, zlato, diamanty, všechno beru, dejte co sem. No, tak zase 3 cesty, kam mám jít. Půjdu tudy. Slepí. Tak. No, takovýhle malý chodby to jsou tady slepí, ale aby tady byla obří chodba, že bych se musel vrátit úplně na začátek, to tady není. No, tohle je zase okružní jízda. To je dálka. Tam se porozhlídnu. Ale ještě bych se rád porozhlídnul. Respektive bych se jenom tady takhle kouknul. Nakouknul. No jo, zase dvě cesty. Jo, ale než se sem vydám, tak se vydám sem. Když už nic jiného, tak aspoň tady budu mít. To bylo? Že jsem přišel o vodu. Tak aspoň tady budu mít zlato. Sakra. Nějaký trošku rozlehlejší. A radši to tady zaleju, je to moc nebezpečný. Já
takže diamanty žádný. Toho lapisu tady je docela dost. O, železo. No, a nic. Tak jo, takže konečně něco slepýho. Slyším kostlivce, ale nejdu za ním. Pokud chceš, přijď si za mnou sám. On uhořel. Fuj, to jsem celý. Hlavně jsem celý, že mě střelí do lávy. Aha. Už se to tady začíná rýsovat, takže tudy jsem nešel, ale tudy jsem přišel. Tudy jsem šel. Tady jsem něco zazdil, jasně. Takže můžu jít. Ale tamhle jsem nebyl. A tady jsem nebyl. Ho, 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 ho. Jsem, že chci jít. Tady je to jasný, ale tam chci jít. A nebo že bych se nejdřív podíval sem. Třeba to bude slepý, vypadá to tak nějak slepě. Tohle slepý je. Ne, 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 ne. Teď mi zničíte všechny ty louče. Takže to nateklo někam do neškodna. No, teď nevím, jestli jsem tam byl. Tudy jsem přišel, ne? Ne, já jsem přišel tudy. Dobrý, takže tamhle jsem ještě se chtěl podívat. Jo, to je taky slepý, tak je to dobrý. Těžkovy zraky. Teď to bude trošku složitější. Ne, ono to zateklo do díry, tak je to dobrý. Jo, takže. Teď si dám takhle znamení. Slepo. Slepo. Tak. Slepo, slepo. Tak a teďka půjdu tady těma dvěma cestama. Co pak je tady? Jsou další dvě. Tam zajdu až potom. Já chci radši dolů za diamantama. Tak. Ne, zrovna tomuhle jsem dával takovou hezkou šanci. Něco. Voda a bublání. A ne to pír, takže tam bude ta, takže tam musí být. Jaký jsem výšce? Ježiš, co to je? Nesprávný. Stupnu si sem. By to bylo tady? A tady je nějaká voda. Když tady takhle udělám díru a teď ji takhle odkopnu. Jo, to teď je tam. Se tam podívám. Zjistím, že už jsem tam byl. Jo, už vím, co to je. Okolo toho jsem šel, že to nešlo jednoduše ucpat. No nevadí, tak jdu do dalších, to znamená sem.
buď tam, anebo tam. Tady to bude slepý. Jo. Tak poslední cesta a pak jsem ztracený. A to je taky slepý. Mhm. No, takže kdybych... No, můžu se zkusit vrátit. To znamená asi tudy. Ne, tudy ne, tady jsem to zazděl, že je to slepý. Dolem ne. Takže půjdu tudy. Ale tady jsem nebyl. To bude slepý. Sakra. Aha. Tady jsem nebyl, tak se tam podívám. Tak. Pár železa. Tohle nikam nevede. Takže jediná možná cesta je tudy. Se to rozteče. To se tady vzali. Mám ho. Krasný. V obkopu. Tak to na mě neskoušej lávu. Jsem schopný udělat ústupek, ale když už si tolik dovoluje, tak to teda ne. No, tak tady už jsem řádil. Jsem tam, kde jsem byl. No, tak co kdybych to vzal? Tudy bych to nevzal, tady je to slepý, že jo. Tam jsem nebyl. Vypadá to, že to ty zombíky docela rychle vyrábí. A tam jsem asi taky nebyl. No dobrý, no. Já jsem nechtěl. To znamená? No nic. No, ještě malý zomba. Mě taky líbilo, jak někdo dělal nějaký závěry z toho. Když je tam malý zomba, jestli je to dobře nebo špatně. Vždyť jsou to tři kostky na sobě. Jsem tady v tom základním rozestupu. A to si ještě nechám, tady tu menší zásobu. Tam a tam. Takže kam se vydám? Tam nemá co vody, takže já se vydám sem. A hele. Tady to je. No, to je zase vejš, sakra, to bych si musel stoupnout na něco. To je tohle zlato, na který jsem nedošáknul.
to moc vysoko, není to hodno toho, abych to si dobral. Taky to máš za sebou. Čuchám, čuchám diamanty. Zatím jsem dočuchal železo. Železo a další. Ještě mám místo furt na železo. Tak, no a diamanty nic. No. Rychle dál od té lávy. Tak a tady byla ještě někde druhá cesta. Tady. To není dobrý. Takhle ucpu, tak to ucpu. No. Tak láva tam přesto nemohla, jo. Teda voda nemohla přes lávu. No. Divný. Tak já jsem se nějak rozjel. Cípněte všichni. Jdu já. Aha. Oni se tady. Co tam to? Jak se to říká? Združovali. Ve slepý chodbě. Tak musím vyjet nahoru. Je železo. Nějak nedostanu, protože je to pod vodou. Tam jsem ale taky nebyl, ne? Nebyl, ale je mi to k ničemu, že tady jsem. Tamhle to asi nikam nevede. A to je jenom tma. Špatně udělaná. Tak vylez, tak. Takže blabuňku končím. Železo, mňam. No ale pomalu se to blíží ke konci, bych řekl. Jedna jeskyně a pěkně velká teda. Jo. No. Už tady není voda, jak si to železo vemu. Tady protýká láva. Tak, já jsem přišel předtím tudy, takže tudy se musím vrátit. To mám takový dojem, že když jsem sem skočil, tak jsem si tady udělal cestu nahoru, abych se tudy mohl vrátit. A nebo to taky bylo úplně jinak. Jo, bylo to úplně jinak. Takže já jsem rozhodně někudy přišel. To bych řekl, že jo. Tudy to asi nebylo. Tamhle je něco tmavýho. A jo, to jsem zase tady. Potřebuji zpátky. Kde byla ta kostka? To má někde tady. Tady. A tudy jsem přišel. Tudy to nebylo. Tudy to nebylo. To muselo být tudy. Že tudy to taky nebylo, že by to bylo tady spodem. To je blbost.
Tohle je slepý, to už vidím odsáď. Tohle vede někam dolů. Tudy jsem taky to takhle obcházel. No to jsem ztracený. Až jsem z toho dostal hlad. A tady se můžu prokopat. Tady vím, že jsem tudy šel tam. Tak tam nepůjdu, tak půjdu na druhou stranu. Ale. No, to by stačilo. Protože mám zase hlad. Jo, tady jsou ty diamanty. Já si vykopu. Kolik jich mám? 7. 7 budu upadat za krk. Není tam něco náhodou? Něco tam je, ale co to je? Kostlivec. Spadni. Nespad, škoda. Mohla být sranda. No, krumpáč rozbitej, sakra. Tak říkal jsem, že sem trefím, no. Tak já je nutně nepotřebuju, tak jestli sem trefím, tak aspoň si to uvěřím, jestli sem doopravdy trefím. Takže teď by mělo být teoreticky jednoduchý dostat se nahoru. Furt je něco chrochtá. Jsem se tady někde zkostkoval dolů. Mám takový dojem. A nebo jsem spad. Na půl. Akorát já tam nikde nevidím světlo. Že bych... Tamhle je něco nahoře. A tady. Aha. A tak pojď. Na porážku. Neprozkoumaný chodby. Se nesmím takhle nechat. No, abych potom trefil. Tamhle taky. Měl bych si ten východ nějak označit. Takhle. Tam. Asi teda. Doufám. Tak tady nic. Co na druhé straně? Tady je železo. Železo a nic. Železo a nic. Tak ještě se podívám tady. Zombík se tam vesele veselí. Já mu pomůžu. Tak, pomoženo. Ještě jeden, jo. Vyřeším rychlejiš.
skoro řekl, že jsem tady byl, ale nebyl, leda, že by to někdo sem znova zasadil. Co to bylo? Znova zasadil železo a sebral všechny točky. A poslední várka, pak už nemám dřevo ani. Ha. Jo, na stropě, když něco schová, je to často přehlídno. No, tady si to radši takhle označím, abych věděl, že tudy. A zase tři cesty. Já už myslel, že to mám jasný. Všechny vedou nahoru, takže půjdu takhle postupně. Železo, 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 sakra, takovýho železa, to jsem ani nečekal. Nejde něco na stropě schovanýho? Je, už je tam zase ten Yoda. Neumíš střílet, tak tady nemáš co dělat. A není to slepý. Podívejme. To jsem přesně potřeboval. Aby mi tady udělal schůdky. Ale zase mi to schovali na strop. Jsem byl. Kde to bylo? To bylo něco na stropě, železo. Já to viděl. No, se mi to zdálo. Já už si do bezpečí. Tak tady to bylo. Jsi nějaký kostlivec. Se zombíkem dohromady. Tak. Takový schody, jako kdybych tam měl jít. Já se tam podívám. A nikam to nevede. Jsem dal aspoň louč, abych viděl, že jsem tady byl. Rozlínu tady. To je teda v obří jeskyně. Tamhle je nějaká další. Tady to ucpu, tamhle s tím asi poradím. Jsou tam zaseklí. Zomba mi tady furt hučí. No, nejdřív si tady rozsvítím, pak si to tady vykopu a jdu dál. Se někam prokop. No, jste to tady pořešili sami.
A už nemám místo. Vlastně kytku si vemu radši. Na co železo, když můžu nosit kytku? Tohle to nikdy neskončí. Tamhle to zlato chci vyšum. No. Fuj, jdi. No. Co to tady děje? Tam je jenom uhlí. Zombidlo s creeperem. Mně asi dojde brnění, ne? Občas mi ji prdnou. No jo. Oblíbený strop. Jako nejlepší schovka. Tam bylo železo. On mi ho natěžil, tak to jo. Tomu dovoluju. Co to máš za sobě za záclonu, ty. Mám hlad, já mám hlad. Tady je zase 150 chodeb. Značit, kudy jsem přišel. No. Vemu to tudy. Co to je za schodiště? Slepý. Tak. Takže tudy ne. 18 pochodní, to je, není dobrý tohleto. Chtěl by to nějaký důl, natěžit si dřevo nebo něco takového. Takový průles. Asi jedna, dva, tři chodby. Rozeběhli. Ježišmarja, už helmu nemám, ale to věděl. To začne bolet. Hlavně začne bolet to, že nebudu mít louče. A to je konečná. Enderman. Slepota. Pět loučí, to není dobrý. To není dobrý vůbec. Takže já se můžu vydat tam, anebo dolů. A já se vydám nahoru, protože tam to můžu ucpat někde. A hele, co kdybych vyplaval nahoru? Jak je to hluboko, hodně. To se asi, no.
Možná bych to stihl, ale se rozhlídnu, jestli je tam někde poblíž nějaká pevnina, sušina, nějaká souš. Asi není. Tak to je na prd. Potřeba dřevo. Tak já to tady zazdím. Na souši bych potřeboval nějakou soušku. Soušku. Abych si udělal nový pochodně. Mám tři. Tam nemusím. Tam tady to dál nevedlo. Myslím, že ne. Jedna. Dva. Slepice, jo. Co to má být? Co to děje? Tři. No, tak ještě můžu používat tyhle ty redstoneový, no, ale... Bych spíš chtěl najít tu slepici. Svítí, a když nesvítí. Vidím kulový. Hodím naprosto kulový. Zase cesta ven. Zase budu muset zazdít. To je na prd. No, tak tohle už nevypadá dobře, protože bez světla tady s těma šmejdama. Co to tady je za mlaskáka? Vidím něco? Nevidím. Slyším tady mlaskáka. Proč ho vůbec hledám? Vykašlu se na něj. Takže vemu to tudy. To ale fakt nejde bez dřeva. Stej maska. A musím najít snad. Ježíš Maria. Tady už někde musí být.
Ježiš. Ježiš, tiché. Tak. Něco tady pozbírám. A zahodím tady to. Mně fakt nejde vůbec nic poznat. Au. Budu muset jít nahoru, ať se mi chce nebo nechce. Takže to ještě otázka. Kudy? Tak, musím se nějak dostat. Tudy jsem nešel, jo. No, to je dobrý teda. Jsem ztracený. Co tady dělá v podzemí slepice? To by mě teda zajímalo. Si někam, kde to znám. Ha, louč. Tam jsem byl. Au. Hurá, našel jsem něco. Ah, světlo. Slepota. A tam jsem šel už s redstonama. Tam ne. Nahoru půjdu. Já chci nahoru. Ale je to slepý. Já musím dolů. Ale železo. Otázka, jestli dolů sem, nebo dolů sem, to zkusím. Jo. Tamhle to nikam nevede. Tamhle nevím, a tohle vede nahoru. Jsem chtěl jít až potom, to už jsem, anebo jsem chtěl jít tam, ne. Tudy jsem přišel, já už nevím ani teď, kudy jsem přišel. To je nějaká hodně velká tma, že bych tady nebyl. Prochtejte tady tolik. Co se to tady
sem nechci. Bude za mnou lamák. No tak umřeš, no. Já jsem ti chtěl nechat žít. Zapomenutý železo. Ale... Aha, on je tady zapomenutý, protože jsem tady nebyl. Tady určitě nenechal tady to. Škovej zraky tady toho je. Ale diamanty by sem dali, to ne. Místo. No, jedno prkno, to je mi na nic. Tak to tady aspoň zazdím. Když už jsem v tom. Tady schůdnější. No a kam teď? 1, 2, 3, 4, 5 cest. Tímhle jsem asi teďka, myslím, přišel. Tady to mám označený, že jsem sem chtěl jít potom někdy. To znamená, že tudy ne. Ale tudy už jsem přece šel. Tady jsem šel teďka. Takže tady to je asi do 50. Tady jsem to neměl prozkoumaný vůbec, sem nejdu. Tam ne dolů. Tam ne. Co sem? To je slepý zazdít. Co tady to? Co je tady, ne? Nejsem. To nečekal. Co je tohleto? No, tady už jsem byl 50krát. Tak. Jestli si zase někdy zazdím cestu, kterou se má jít. To jsou ty nové chodby, do nich vůbec nechci. No, tady už jsem chodil s těma redstonama, to je na prd. Zpátky, musím zpátky. Bych se mohl vykopat rovnou nahoru, ale to nechci. Tudy jsem ještě nešel, že tudy jsem nešel asi vůbec. No. Teď se vrátím tou malou děurou. Tam číhá creeper. Zase tady u toho, takže půjdu nahoru zpátky.
to je blbost. Tudy jsem nemohl přijít. To říkám. Jsou ty louče dávaný ze spoda. Takže to tady rovnou zazdím. Tak. Takže teď už můžu jedině. Tam. Tam, anebo tam. Takže já půjdu sem. I když je to blbost podle mě. Všechno jsem tady vykutával. Tamhle jsem ani nestihl jít. No, tady jsem taky nebyl. Chodba. Tady nic. Tady. Když se dostal k té osamocené kostce, tak tam už by se dalo něco možná vymyslet. Slepý zazdít. Slepý. Tady jsem nebyl. Co budete dovolovat? Tady jsem nebyl. Tady to je blbost. Blbost tohleto, tady. Já se budu muset vykopat nahoru. To jinak nevidím. Protože odsaď už se nedostanu živej. Nám pochybovat, že najdu ty diamanty, až sem půjdu jindy. A teď jsem vůbec nebyl. Ještě polovina věcí vůbec neprozkoumaných. Tak, jsem někde na zemi. Tohle není slepý, to tady bylo vody jak živá. Tady jsem zastavoval vodu. Jsem dělal mostek. A tady, tam ne, tam je to nový. Tudy jsem přišel. Tam by měly být ty diamanty dole. A tudy jsem přišel. Kudy teď, no. Tady je to slepý. Doufám, že tomu můžu věřit. Tady jsem nebyl. Já to radši prověřím. Tak to mi vysvětlí, kudy teda. Že bych jsem nějak někam sem spátnul, jenže pěkný, no.
kdo, kde, kudy? Jak je nějaká cesta? Tu jsem teďka přišel. Sem. Tady ta puklina musí mít někde nahoře východ. Někudy jsem sem slejzal. Pak jsem se dostal nějak sem. Jak jsem se dostal sem? Sem jsem se mohl dostat jedině tímhle směrem. A nejspíš ze zhora. Ze zdola se sem asi dostávat nebudu. To tady mám nad nosem celou dobu. Tady jsem koukal 10krát, ale abych se podíval nahoru. To ne. Tak já se vykostím. Padnul skoro celý krumpáč. Novej. Ještě polovinu jsem tam toho nechal neprozkoumanýho. Samozřejmě se stmívá. Mám postel, mám. Ne. Tady s prasetem se vyspím. Tak to bylo. To bylo zlý. No já si dojedu. Teďka kudy se jede nakonec? Myslím, že tudy. Tímhle směrem. Dojedu nakonec a v klidu dojedu zpátky domů celou cestu. Bez toho, aby mě blokovala nějaká ovce. Na souřadnice bylo to 260 minus 200. Tak kdyby to bylo na souřadnice, tak to ještě nemám. Ale kdyby to bylo na kostičky, tak to už musím snad mít. Takže se odčítá všechno. Kdybych jel jenom rovně, se to počítá opravdu na vzdálenost od začátku a ne na počet kostiček od začátku. Tak to tady můžu jezdit dokola jak blázen. Nepomůže mi to. Zase. Tamhle řekněme 200 tam bylo na začátku, teď tam bylo plus minus 0. 200, 400, 600. To bych měl dávno milionkrát.
7 diamantů, ještě jsem tam nějaký nechal. -800. Jenom teď by to bylo 600 kostiček. Vyhlídková jízda. Prostě není možný. Tak dám pálit železo. Pálit do Aleluja. Tady vyložím diamanty. Co ještě? Perly. Tady ty slimo. Slimo koule. Jak se to jmenuje? Sliz. Sliz dám asi sem. No, co mám ještě tady? Flašky. Takže sliz dám sem.
Uhlí ho tolik nepotřebuju sebou nosit. Tohle taky. Ale ještě 27 kolejí. No to jsem vzal v tom lomu. Teda lomu. V dolu. No. Budu se nabrát nějaký dřevo. Co mi to bouchlo? Hlava. A boty. Boty si můžu rovnou vzít. No. Teď to se veselé vypaluje. A se ještě podívám, tohle ten vypálený kámen počkat, ale to já jsem vyrobil něco, co nechci. Z toho teprve takhle, jo, tohle už chci. A 64, jo. Tak to jo. Já bych si tady ještě trošku inovoval zeď. Tak, aby to bylo půl ze starého a na půl z novýho. Já se mi nechce zrušit ty louče. To udělám potom někdy, no. Stejně toho nebudu mít dost. A už to zase zapadá. Mám 21, tak můžu nějaký ještě vyměnit. Ať se mi to tady nesrocuje. Teď to odnesli pochodně. Stejně nakonec vyměním všechno. Si to dovoluješ, ty. Tak.
ještě 9, to už někam vyházím. Vyspím a mohlo by to být zatím všechno.